Tak, dobrý den přeji, vítám vás na jevišti Divadla pod Palmovkou při povídání s dalšími zajímavými členy našeho souboru a je to vlastně koncipováno tak, že se vždycky členové hereckého souboru vyptávají nejrůznějších hereckých profesí v divadle, na které diváci normálně nevidí, někdy je to velká škoda, protože se jedná o osobnosti doslova nepřehlédnutelné. A já jsem si jednu takovouhle nepřehlédnutelnou osobnost pro dnešní povídání vybral a je to můj vážený kolega, jevištní mistr Míra Hora. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj lidi. Tak. A když se řekne slovo jevištní mistr, zní to velmi vznešeně. Jsem rád, že sedíme právě tady na jevišti, protože málo kdo ze zaměstnanců Divadla pod Palmovkou o tomhle prostoru ví tolik, jako právě tady Míra. Ale abychom začali, co si vlastně pod slovem jevištní mistr představit, nebo co si vlastně pod tím představuješ ty, nebo jak jsi spokojen s tímhle názvem profese, jevištní mistr? Název profese je jenom název profese. Tady jde o to, že máš na starosti vlastně tady len to, co okolo sebe vidíš, to je ta scéna, ve které hrajete, aby to pravidelně nějak stálo a šlo to dobře postavit, dobře zbourat, dobře vlastně, aby to fungovalo všude. Jo? A to je vlastně takový jakoby základ. Jo? Jasně, a ty máš teda vlastně pod sebou tým lidí, kterým se vlastně lidově, buď to se jim říká technikáři, nebo se jim taky říká stavěči, ale nejvžitější pojem, myslím, je kulisáci. Přesně tak. A pokud vím, tak máš pod sebou vlastně dvě party chlapů, říkám to dobře, kteří vlastně nějakým způsobem připravují zkoušky, připravují představení, to znamená staví, bourají a tak dále. Ale k tomu se, myslím, dostaneme. Já bych teď nejdřív se tě zeptal, protože já tě tady vnímám, já tady teda nejsem tak dlouho, ale vnímám tě tady jako takový inventář divadla, protože i když někdy nejseš kolem jeviště, tak seš tady v blízkých prostorách kolem a neustále něco děláš, někde něco řežeš, nebo někde něco uklízíš, nebo seš takový člověk, který je s tím divadlem, řekl bych, srostlej víc než většina normálních zaměstnanců, takže první otázka je logická, jak jsi tady dlouho? No, dlouho. Děkuji. Nejde ani vlastně spočítat. Tak já aspoň přibližně. Chodil s taškou na zádech ještě ze školy. Aha. Občas. Pak jsem si tady našel brigádu v šatně, pak přes bar a skončil jsem jako kulisák. Hezký. Hezký. Takže koho jsi tady vlastně zažil jako prvního ředitele, který tě přijímal do práce? To byl Petr Kracik. Petr Kracik. Takže to byla nějaká doba krátce po revoluční? Tak krátce po revoluční, spíš tak 5 let potom. Takže už jsme se, jo, šest, už jsme se dostali do nějakého roku 1995, takže jsme se dostali i teda k tomu datu, jak dlouho asi tady. Tak vlastně jako můj první pracovní závazek tady byl šatnář, když jsem si vlastně při škole začal přivydělávat. Jako to dělá spousta studentů. Přesně tak. A tím pádem mi to nějak přirostlo k srdci celý a nějak jsem tady zůstal. A chodil jsi do toho divadla dívat taky jako divák rád, anebo ti spíš přirostlo k srdci to zákulisí? Myslím, jako divák vlastně jsem tady viděl první hru snad Barona Prášila, ještě divadlo S.K. Neumanna, ano. Tenkrát, to jsem byl hodně malý. No a pak nějak to postupně začalo, tak jsem tady nějak zůstal až do teďka. No jo, tak do tvý práce vlastně teda patří nějakým způsobem se starat o všechny ty kulisy a o všechno to, co je tady kolem nás a nad námi. To znamená, jak vypadá takový běžný pracovní den jevištního mistra? No, on je každý den úplně jiný, že jo? To je hezký, záleží, aspoň to není nudné. Přesně tak, no. Tak záleží na tom od té doby, jak se rodí inscenace, od nějakých těch prvních předávaček těch inscenací, kdy to vlastně z výtvarníka přijde s nějakým návrhem, pak se to celý dává na nějaký ty do těch výrob. A takže ta konzultace s tím výtvarníkem, pak se zrodí vlastně tohle. Teď jsme tady krátce po technické vlastně zkoušce. A od té doby začínají ty úpravy. To je, jak mě vidíš na tom dvorečku, tam vždycky něco vrtat, řezat a tak. Tak to jsou různé dodělávky, vychytávky, aby to všechno fungovalo. A zároveň to nebylo složitý na stavečku, protože když se zkouší, za normálních okolností se tady po zkoušce bourá
a pak se hraje, pak se zase bude hrát, staví zkouška. Mm. Takže taková řehole vždycky po té technické. A takhle vlastně to všechno postupně vzniká, že se tady každý den staví taky obrovský merkur a zase se to bourá. A tomu se říká stavěčka, to je právě to slovo, nebo bouračka, podle toho, ano. A já jsem si chtěl ještě právě zeptat na jednu věc. Já vím, že vlastně ty tady nemůžeš být každý večer, jako tady nejsou každý večer všichni herci na představení, nejseš na všech představeních, protože vím, že vlastně technika jede na dvě party, že jo, a někdy je to současně, takže jedna obhospodařuje představení tady, druhá je třeba na zájezdě, jo. Ale předpokládám, že ty musíš teda velice dobře znát všechny inscenace divadla pod Palmovkou, které jsou momentálně na repertoáru, a musíš vlastně jakoby to mít všechno nějak v hlavě, jak to má, kde to má stát, jak to má stát. Tak člověk si to za prvý nakouká tady na těch zkouškách, pak je ta technická, jo, to znamená, že se to poprvé postaví ta scéna celá. A u toho jsem, to je moje prostě práce, když to přivezou z té výroby, postaví to tady, tak já vlastně u toho jsem, u každého toho kousičku se s tím tady šoupe, kolikrát jenom o 10 cm, aby to všechno sedělo. A pak musí člověk nakoukat i ty zkoušky, kde odkud jaký herec vychází, že tady máme třeba propadlo, tady máme pak lítání a tak. A další věc je potom, když to jede pak někam na zájezd. Tak to musí mít člověk potom v merku a podle toho plánku zjistit, jestli se to tam vůbec, ta scéna vejde, dá se postavit. A když ne, tak jak to udělat, aby se tam dala postavit, a prostě vymyslet spoustu věcí a nějak tu scénu, když je dobře navržená, dá se trošku s ní pracovat tak, že se potom dostane i do menšího prostoru. Mm-hmm. Ale je to potom takový jako hodně takový tvořivý, kreativní. Tak to je hezký. Zároveň si myslím, že to je vlastně jakoby strašně zodpovědná práce, protože já třeba se přiznám, že jsem nikdy příliš nepřemýšlel nad tím, co se třeba děje během představení nad mojí hlavou, ale velice často se tam pak člověk nahoru podívá a zjistí, že mu nad hlavou cosi visí a visí mu nad hlavou něco těžkého, co v zápětí třeba sjíždí na zem. A to jsou všechno věci, které jsou samozřejmě, tam je asi velký, tam se musí hodně dbát na bezpečnost a všechny tyhle ty věci, že jo? Že třeba jako, takže si myslím, že to je práce i docela zodpovědná, nejseš z toho někdy nervózní? No, samozřejmě, že jsem, to jako, že se ptáš, to buď rád, že nevíš, co je tam všechno nahoře pověšený, ale všechno visí prostě, každý lanko, na kterých ta kulisa visí, má test, to mám všechno, ke každému lanku tady papír s razítkem, že to je jako všechno v pořádku, ale jsou prostě takové ty vychytávky z výroby a tak, jako herci taky musí být potom zodpovědní. A když třeba špatně dovřou dveře a ta kulisa vyjede nahoru a pak jsou ty skeny takhle vedle sebe a ty dveře se odevřou a ta kulisa pak nemůže dolů. A když ty dveře jsou odevřené, aby se nevysadily z pantu a nespadly vám na hlavu, takže se jako to se může stát, dokonce se to i stalo, ale naštěstí tady mám dobrý kulisáky, všimli si toho, vzali velký klacek, dali si znamení, na začátku přestavby přiběh kulisák s klackem, zavřel dveře a scéna mohla pokračovat. Zachránil situaci. Přesně tak, jakože prostě musí člověk i během toho představení prostě experimentovat a nějak jako se vším si poradit. Dobře, pojďme dál, děkuju. A teď takové věci, myslím si, že i každý herec tady v souboru má třeba svoje oblíbené nebo milované představení, na které se těší. A pak třeba jsou i představení, na které třeba, nechci říct, že se na ně netěší, ale netěší se na ně tolik jako na jiná. Tak mě by teď jako zajímalo, třeba co z těch představení, které jsou momentálně na repertoáru divadla pod Palmovkou, které jsou tvoje jako nejoblíbenější. A teď myslím jako asi z hlediska třeba toho stavění, té přípravy toho představení, ale i třeba z toho, že to představení máte rádi tak nějak. Máš takový představení? Tak já to takhle neberu. Já to prostě mám tak, že té scéně obětujeme jako do té výroby všechno, jako ty vychytávky, aby to všechno prostě do sebe zapadalo a nějak to fungovalo, aby se to dobře stavělo a pak jako když už to toho člověk docílí, že to jako jde dobře k sobě, tak se to potom tak i dobře staví a už je to jako potom pohoda. No. Pak jsou bohužel scény, které jsou náročnější na to stavění a to potom víte, že vám musíme zkrátit zkoušku, protože pak je to náročný nejen na stavičku, ale i zároveň pro osvětlovače na svícení. Že to potom třeba svítějí to představení 2,5 hodiny,
Jo, a trvá jim to potom takhle a my jsme potom časově omezený. Jasně. No a tak ještě jinak se zeptám. Samozřejmě taky členové techniky, velmi často se to v divadlech dělá, že, protože samozřejmě se někdy jaksi aktivně účastní přestaveb, ale ty přestavby se dělají různými způsoby. Buď to je to tak, že ve tmě se pohybují vlastně kulisáci jako naprosto neviditelní lidé a přestavují, anebo je to v rámci nějaké divadelní situace a v takových chvílích už se oblékají do kostýmu a vlastně jsou už účastníci nějakého jevištního, konkrétního jevištního dění. Dokonce po ně režisér často už chce jakési konkrétní herecké akce a musím prozradit, že u tebe to došlo tak daleko, že ty máš vlastně i poměrně nezapomenutelnou roli v jedné naší inscenaci a to je Zamilovaný Shakespeare, kde máš dokonce mluvenou roli, kde máš postavu, tak jak se třeba těšíš na takovéhle večery, kdy si zároveň i zahraješ? Jo, mě to baví, totiž to divadlo celé a baví mě to i z toho pohledu křoví, že si zahraju nějaký... Tak to není křoví, to je role. No tady už třeba jo a hned několik vlastně osob v jedné postavě, no. Když to tak vemu a mě to baví prostě. No, no tak jako, to je fajn. Proto jsem do divadla, jako to divadlo je prostě, koho to nebaví, tak to prostě neudělá, jako nedělá. No. No. Musí člověk dělat, vlastně to divadlo dělá, protože ho to baví. Tak. A to je zaměstnání v tom případě, kdo pracuje a baví ho práce, tak je to nejlepší, co může být v podstatě. Já si myslím, že toho je třeba si v životě vážit. Já si to dost často říkám, že vlastně málo kdo má to štěstí, že vlastně se může živit něčím, co ho zároveň baví a že je třeba si toho považovat. Takže jsem rád, že to máš stejně a myslím si, že to je hrozně dobře. A ještě na tebe prozradím, že kromě toho, že teda máš takovýhle hezký vztah k divadlu, tak máš zároveň i hezký vztah k psům a že jsi takovej jako opatrovník, dokonce bych řekl celé smečky psů různých druhů a že dokonce i tyto psy s námi účinkují vlastně všichni, nebo nevím, jestli úplně všichni, ne všichni úplně ne, ale já sám hraju v představeních, ve kterých hrají tvoji psy a je to zážitek. Tak jak ty se na to díváš? No, říkal jsi skoro všichni, opravdu, ale všichni. Takže všichni? Všechny tři čuby, Zaruška, Shakespeareovi. A vlastně ty druhý dvě Happy Chicken. No a dívám se na to tak, že pokud je to tam nějaký záměr, tak mě to v podstatě nevadí a z hlediska těch psů, tak je to pro mě vlastně taky dobře, protože se socializují. Protože tamhle sedí diváci a najednou přijde pes do takového nestandardního prostředí. Jsou tady vlastně, děje se tady to hraní, tamhle sedí diváci a pro mě je to vlastně v podstatě taky takový zážitek a musí si s tím taky nějak poradit a je to pro mě prostě taková situace. Tak to je fajn. To je hezký. Tak já si myslím, že psi mají štěstí, že mají takovýho pána, jako seš ty, protože k ním máš takový hrozně hezký přístup a mně se líbí, že seš takový ještě zachraňovač těch psů, kteří neměli třeba úplně na růžích ustláno a že jsou to všechno psi, kteří mají třeba, nebo měli pohnutý osud, teď už ho nemají, teď už se mají dobře a jsem zároveň rád, že máš i takový jakoby optimistický přístup ke všemu, protože si myslím, že to je hrozně fajn. Já jsem rád, že jsme si mohli povídat zrovna spolu, protože na mě působíš dojmem člověka, který má pořád dobrou náladu, což má ne každej. Možná tomu tak není, ale v každém případě tak působíš a to je hrozně dobře, tak já ti přeju, ať si to uchováš a ať je ti tady pořád dobře. Tak to je prostě koníček ta práce, stejně tak to mám se psema, takže jako je to fakt prima, jako, no, tady jako pracovat v divadle, dělat vlastně lidem radost z toho ve finále. A tak si myslím, že to má být. No jako má to tak být, ale já to říkám, protože jsem mi zažil několik jakoby technikářů nebo kulisáků, který se vždycky tvářili strašně otráveně a dávali jako celému svému okolí najevo, a teď nemluvím o tomhle divadle vůbec, že jako jsou ta, že strašně obtěžuje, že tady musí být a že tady musí čekat nebo že musí dělat nějakou práci, takže ona to jako není úplně samozřejmost a zároveň si myslím, že seš muž mnoha profesí, protože asi málo kdo si dokáže představit, čemu všemu jako tady musíš rozumět v tom okolí. A tak já nevím, tak já, jestli jsme vyčerpali všechny otázky, tak já ti strašně moc poděkuju za
hezký povídání a přeju tě, ať se ti daří, přeju tě hezký prázdniny a budu se těšit v nový sezóně, že se budeme víc večerů potkávat na jevišti, podstatně víc, než tomu bylo teď na jaře. A... Na to už se těším, Martine, a doufám, že diváci se taky těší na to, až přijdou do divadla a my tady samozřejmě rádi uvítáme. Tak jo, tak my vám děkujeme za pozornost a tím, čím jsme skončili, tak k tomu se jenom přidávám. Přeji všem hezké prázdniny a těšíme se na všechny od září zase tady v Hledišti divadla pod Palmovkou. Ahoj lidi. Ahoj.